ty vole. Kretem v Superbu, vole, klasika, vole. Ses asi posral, ne? Jo, ty jsi ženská. Luboši. Ať už ti to starý nepůjčuje, vole. Luboši, já trošku cítím, že ty jsi ve stresu. Já řídím, vole. Dobře, Luboši, hele, já budu končit a ty si pust nějakou pěknou muziku, jo? To tě uklidní. Jo. A nás všechny prsty pouští nám to, co se nejvíc líbí. Muzikou nás neúnavně hostí. Hraje dál ty písně, co nám slíbil. Ten, kdo se dneska přišel, ten se nenapálil. Dneska to tu prostě žije. Udělal bych chybu, kdo by se nevzdálil, kdo by tuhle diskotéku míjel. Decibely lásky, to je muzika. Kurva. Lásky ještě tohle.